Tak prý dobré odpoledne a samozřejmě nejdřív tady tak nějak začal tou nostalgií, jak to tady byla. Když se ten člověk zase vrátil zpátky, tak to tady na mě všechno dejchlo, jako tenkrát, když jsme to tady zachraňovali a byla tady úžasná banda kluků lidí a tady mě zastavovali kluci a přáli všechno nej, takže já jsem strašně moc rád za to přijetí. Druhá věc je, že jsme viděli velice turbulentní zápas, který mohl skončit na obou stranách úplně jinak. My jsme dvakrát vedli o 2 góly. Bohužel ten zápas jsme nedotáhli do vítězného konce z několika důvodů, protože jsme udělali naivní dětinské chyby při těch gólech, které jsme dostali. Nakonec jsme si ty góly dali sami a to nás dneska stálo body. My jsme věděli, že tady sezona v Micholavcích je úplně skvělá a viděl jsem, že to byla obrovská škoda, že se nehralo 6. Se stalo. Jo, ale i tak skvělá práce tady od trenéra a je vidět, že kluci jsou v pohodě, že opravdu hrajou velice dobrý fotbal a já zároveň těším, že my jsme dokázali zdorovat, že jsme opravdu byli na kluky tady z Michalovců velice dobře připravení. Hráli jsme trpělivě dobře v té zóně. Snažili jsme se právě dostavit i ty klíčoví hráče, dokázali jsme dostat ze hry. Ale pak druhý poločas zase přišel můj největší kámoš. Že přišel na hřiště a bylo plný hřiště. To je vidět, že to je úplně fantastický hráč, má 40 let. A my oba dva máme k sobě neskutečný pouto, poněvadž on byl i tím strůjcem právě v té loňské sezóně, jsme se zachraňovali. Takže turbulentní zápas pro diváky, super pro nás, bohužel se špatným koncem, protože i ty góly víceméně jsme si tak nějak podepsali sami. No tak my sme vedeli a očakávali, čo bude Bystrica hrať, ale ten prvý polčas z našej strany vôbec nebol aktívny. Chlapci neboli, báli sa v tých priestoroch hrať, čo sme si povedali, aby sme mohli využiť tie priestory. Báli sme sa, no a také hlúpe 2 chyby sme urobili a super 2 chyby a ten super nás potrestal, áno, takže toto sme darovali superovej góly. Zase urobili sme nejaké zmeny v druhom polčase, slúži ku cti, že sa nezložili a sme bojovali do konca. Pre diváka fantastický zápas, pre nás trošku nervózny, ale asi to patrí k tomu a samozrejme ten bod momentálne berieme, lebo mohlo to byť aj hore, aj dole, takže s bodom sme spokojní, ale s priebehom a s tou hrou až tak nie, tam sa budeme musieť posunúť a viac využiť tie veci, ktoré máme nacvičené a kde by sme sa mohli presadiť. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pán Stracha, nemali ste taký nejaký blok, že ten teraz ste na tejto strane Vlani, ste sa zžili. Já blok žádný nemám, absolutně ne, tady tu práci jsme dotáhli do úspěšného konce, což bylo úplně super a dneska je to zase další výzva. Úplně v jiném klubu, ale to je náš job v podstatě, že jo, to je takový my jsme a teďka zachráním Banskou a udělám pro to maximum, abychom obstáli znovu, poněvadž sami jste viděli, že kluci nejsou špatný, akorát mě mrzí v mnoha případech právě ty maličkosti, které rozhodují o těch výsledkách a když si vzpomenu jenom na ten zápas s Trenčínem doma, tak je samý 2-0 a nakonec jsme prohráli 2-3, úplně zbytečná prohra a tak dále. Dobře jsme se nakopli teďka s Ružomberokom, asi to málo kdo čekal a teďka jsme jeli sem do Michalovce, jsme viděli, OK, ten mančav má sílu, ale jsou v pohodě, hrajou dobře a tak dále, nemáme co ztratit v podstatě, my jsme se měli opravdu si to s nima rozdat a musím říct, že to zápas byl fajn, byl dobrý, na obou dvou stranách, hrál si útočně, výborně, ale se špatným koncem pro nás, takže ten blok absolutně jako nemám žádný blok tady, že bych jel do Michalovců a tady něco, byli jsme na Šíravě, bombastický, nebyli jsme v glamouru, byli jsme někde jinde, ale to patří tak nějak k tomu, ty vzpomínky jsou skvělý a já na to moc rád vzpomínám. Jinak blok nemám žádný. Podívejte se, mě zajímá jenom jedna věc, zůstat v lize. Nic jiného mě nezajímá, teďka to ještě nebudu řešit. Jo, na to se člověk musí vyspat a zjistit stav, jak na tom kluci jsou, jak bude zdravý nebo nebude zdravý, taky jsou tam nějaký problémy. Ale my se půjdeme pobít, samozřejmě, my máme co ztratit a
půjdeme tam v té sestavě, která bude makat, bojovat a uvidíme, co pak bude dál. Byl Weberovi jednoznačný gól na 4-1. Vůbec jste si představovali, pan trenér, že sa může něco taky stát, že druhý, třetí dvojgolový náskok? Tady vidíte, ale jak jsem říkal, to jsou ty maličkosti, které rozhodují. Kdybychom tam byli daleko víc důslednější, kdybychom tam byli víc prezentnější v těch situacích, tak se to nestalo. Ale spíš ten gól, co jsme dali na 4-3, tak mi kluci hlásili a říkali, že už to bylo za brankovou čarou. A pak přišla vlastně ta situace, že ten hráč v tom, jak zvedal ruce, tak dopad, nebo respektive mávnul rukama a trefil toho hráče prej do hlavy. A tak z té lavičky je to těžko, to nevidíte vůbec nic, jo, ale na tom tabletu jsme to tak nějak viděli, ale tam ta situace už byla víceméně rozhodnutá, ještě předtím, než se tohleto stalo, to už bylo za brankou čárou. Takže tak to rozhodčí vyhodnotili, těžko k tomu něco říct. Nás to samozřejmě moc mrzí, poněvadž správně řečeno, tady jsme 2krát vedli. Jo, a měli bychom to dotáhnout v této situaci, v tom rozpoložení do úspěšného konce. A to se nestalo, a od toho víc mě to mrzí, protože ty kluci všichni odvedli max. A bylo to nepříjemné tady hrát. Tady opravdu pak to střídání, jak tam přišli ty hráči, kteří byli velice výborní ve vzduchu a tak dále, a přišli jednoduchý nakopávaný balony. To pro nás nebylo jednoduchý. Samozřejmě, že jste hráli bank, ale myslím si, že kdybychom ty chyby neudělali, tak jsme to mohli uhrát. To se nestalo. OK, 3-3, bereme ten bod a jdeme dál. Dobrý, ako som už povedal, tak podľa priebehu zápasu si myslím, že s bodom môžeme byť spokojní, s tou hrou už nie, lebo sme si to predstavovali ináč, ale reakcia chlapcov najmä v druhom polčase bola dobrá. Ku koncu sme šli do vabanku s 2 hrotovými útočníkmi a presadil som rád za Žuleviča, že sa presadil dať druhý gól v lige. Takže toto sú zase pozitívne veci. Tie negatívne si nechám na kabínu, takže aby sme to vyriešili, aby sme sa posúvali. Takže dostávajú chlapci mladší príležitosť, aby sme ich videli v záťaži, takže toto je dobré, ale musia pridať, aby sme boli s nimi viac spokojní.